Jakých 10 akcí patří v indexu S&P 500 k těm nejvýkonnějším za posledních 30 let? Pokud očekáváte, že půjde o přehlídku technologických firm, tak budete pravděpodobně překvapení, protože mezi top 10 se dostaly jen 2 technologické akcie a ostatní místa obsadily akcie napříč různými odvětvími. Pokud vás zajímá, které to jsou, dívejte se dál a vítejte u nového videa. Index S&P 500 by měl obsahovat ty nejlepší akcie, které jsou na americkém trhu k dostání. Když se na jednotlivé akciové firmy podíváme z hlediska aktuální tržní kapitalizace, tak na prvních příčkách vážně převažují technologie. Pokud ale chcete v investování skutečně dosáhnout úspěchu, tak jednu z klíčových rolí hraje to, že nad svými investicemi dokážete uvažovat v dlouhodobém horizontu. Protože i přes krátkodobé výkyvy cen akcií se historicky ukazuje, že trpělivost přináší investorům největší odměny. Pojďme se proto dnes podívat na 10 nejlepších akcí z indexu S&P 500, které svým investorům za posledních 30 let vynesly nejvíc. A než se do toho pustíme, tak bych vás ještě ráda pozvala, pokud opravdu chcete porozumět investování do akcí, mrkněte na nabídku kurzů a materiálů volně ke stažení dole v popisku pod videem. A teď už se jdeme věnovat jednotlivým favoritům. Na 10. místě se umístila firma ResMed, která se řadí do zdravotnického sektoru a působí ve více než 140 zemích světa. Její hlavní nabídku tvoří zdravotnická zařízení pro léčbu spánkové apnoe, plicních onemocnění nebo dalších respiračních potíží. Právě ResMed má na svém kontě několik stovek tisíc ventilátorů a dalších přístrojů, které pomáhaly a stále ještě pomáhají léčit respirační symptomy pacientů s covidem. ResMed dokázal za posledních 30 let vyrůst o 31 766%, což představuje 318násobek. Pro lepší představu, pokud byste do akcí této společnosti zainvestovali před 30 lety 100 000 korun, tak by měl váš akciový účet dnes hodnotu víc než 31 milionů korun. Na 10. místo to není špatné, co myslíte? 9. místo obsadil zástupce spotřebitelského sektoru, firma Ross Stores. Jedná se o největšího maloobchodního prodejce diskontního zboží v USA, který má aktuálně pod sebou 1795 prodejen. Nabídka obchodu Ross Stores zahrnuje oblečení, obuv, módní doplňky, dekorace a další produkty pro domácnost. Mimochodem, těm produktům pro domácnost se pod posledním videem někdo smál, tak jen pro pořádek. Procentuální zhodnocení v tomto případě za posledních 30 let vychází na 33 061%. Takže zase, v případě, že byste koupili před 30 lety akcie Ross Stores v hodnotě 100 000 korun, tak byste se dnes mohli radovat z 33 milionů korun. 8. místo patří dalšímu zástupci spotřebitelského sektoru a přiznám se, že tohle je můj favorit téhle top 10, protože dokonale ukazuje to, jak dokáže být paleta akcí pestrá. Řeč je o firmě Pool Corporation, což je největší světový výrobce a distributor veškerého bazénového vybavení a potřeb. Kromě toho nabízejí jak instalaci a údržbu bazénu, tak třeba i zavlažovací systémy zahradních trávníků. Z Pool Corporation mají investoři za posledních 30 let určitě také radost, protože tady už nám zhodnocení povyskočilo dokonce na 41 806%. Jinými slovy, by vám tenhle bazénový biznis dokázal ze 100 000 korun vydělat víc než 41 milionů korun. Šťastná sedmička patří firmě Biogen, což je americká nadnárodní biotechnologická společnost, která se specializuje na vědu, vývoj a poskytování léčby v oblasti neurologických onemocnění. Řeč je tedy o zdravotnickém sektoru. 2 z biologů, kteří se podíleli na založení této společnosti, se mohou dokonce pyšnit Nobelovou cenou. Jeden za chemii a druhý za fyziologii a medicínu. Kromě toho je Biogen velmi dobrou ukázkou toho, jak se dokáže akciová firma rozrůstat prostřednictvím akvizic a stát se tak globálním lídrem na trhu. Tady nám procentuální zhodnocení za posledních 30 let zase o něco povyskočilo, a sice na 53 292%. To znamená, že Biogen dokázal svým investorům proměnit 100 000 korunovou investici během 30 let v 53 milionů korun. A jdeme dál. 6. místo obsadil Netflix. Netflix určitě není potřeba nijak dlouze představovat, protože pravděpodobně spousta z vás, kteří se díváte, má na Netflixu nějaký svůj oblíbený seriál. Netflix spadá do odvětví komunikačních služeb a s nadsázkou by se dal označit skoro jako Coca-Cola tohoto sektoru, protože je dostupný téměř celosvětově ve 190 zemích, s výjimkou Číny, Sýrie, Ruska a Severní Koreje. Každá země má pak obvykle v nabídce průměrně 4,5 až 6,5 tisíce audiovizuálních děl, přičemž Česko se řadí do 5 zemí s nejširší nabídkou.
Hodnota akcí Netflixu poskočila za posledních 30 let o solidních 65 612%. Takže šťastlivci, kteří před 30 lety věřili Netflixu a zainvestovali do něj 100 000 korun, dnes mají přes 65 milionů korun. 5. místo si v tomto žebříčku získala aktuální jednička indexu S&P 500, co se týče velikosti tržní kapitalizace. A asi už tušíte, že jde o Apple. Takže tu máme prvního ze 2 zástupců technologického sektoru. Firmu s nakousnutým jablkem v logu, za jejíž produkty jsou zákazníci ochotní platit prémiové ceny. I díky tomu je Apple aktuálně nejhodnotnější značkou na světě a stejně tak příběh Steva Jobse, jednoho z jeho zakladatelů, patří k těm nejinspirativnějším, jaké si můžete z biznisového prostředí přečíst. A možná, že některý z investorů může Apple přidat další prvenství a označit ho za svoji nejlepší investici v životě. Za posledních 30 let totiž cena akcí Apple stoupla o 75 632%. To je 756násobek, který by ze 100 000 korun dokázal za 30 let udělat víc než 75 milionů korun. Blížíme se na stupně vítězů a 4. bramborová příčka je rozhodně překvapením, protože toto místo obsadila akciová firma, která je jinak velikostí svojí tržní kapitalizace v rámci indexu S&P 500 dokonce až na 325. místě. Řeč je o NVR, na první pohled nenápadná společnost zabývající se výstavbou domů primárně na východním pobřeží Spojených států a která kromě toho provozuje hypoteční bankovnictví. Její business model spočívá v získávání hotových pozemků připravených k výstavbě, čímž údajně výrazně eliminuje rizika a evidentně tato strategie funguje, protože stejně jako je tato společnost na 4. místě překvapením, tak je také senzací. Zmíněná strategie totiž dokázala za posledních 30 let vynést cenu akcí NVR výš dokonce o 165 594%. Takže oproti předchozímu místu jsme se dostali skokově na dvojnásobek už tak ohromujícího růstu. Což znamená, že pokud byste akcie NVR objevili před 30 lety a zainvestovali do nich 100 000 korun, tak byste dnes měli na účtu akcie v hodnotě 165 milionů korun. U takové částky už by se asi dalo mluvit o dosažení finanční nezávislosti. Bronzovou příčku obsadil zástupce na první pohled nenápadného sektoru spotřebního zboží. Nápojová společnost Monster Beverage Corporation, která vyrábí energy drinky. Zajímavé docela je, že na úplném začátku v roce 1935, kdy byla tato společnost založena, neprodávala energetické nápoje, ale jen normální džusy. Se svým prvním energy drinkem pak přišli až v roce 1997 a vypracovali se tak, že se aktuálně jedná o druhého největšího hráče na trhu s energetickými nápoji na světě, přičemž prvenství si drží Red Bull. A vzhledem k tomu, že jde o trh s nealkoholickými nápoji, tak nemohla zůstat stát stranou ani Coca-Cola a koupila v Monster Beverage Corporation 16% podíl. A teď už k výkonnosti. Ta za posledních 30 let vzrostla o 187 290%. Jinými slovy, ze 100 000 korun před 30 lety by dnes bylo 187 milionů korun. Stříbrnou medaili v tomto žebříčku získává Amazon, průkopnické online knihkupectví, které se proměnilo v jednu z největších a nejvlivnějších společností na světě. A mimochodem zase se jedná o spotřebitelský sektor. Podstata jeho úspěchu spočívala na začátku v rozšiřování nabídky produktů a zajištění rychlého doručení. Dalším klíčovým milníkem potom bylo pro Amazon v roce 2005 zavedení ročního předplatného na neomezenou dopravu, čímž si ještě víc posílil lojalitu svých zákazníků. A třetím bodem, který přispěl k mimořádným příjmům Amazonu, jsou jeho webové služby, které spočívají v nabídce neomezeného ukládání dat, včetně nejrůznějších aplikací, které využívají globálně podniky i vlády. Není proto divu, že je Amazon se svojí výkonností za posledních 30 let ještě o další level dál oproti předchozím firmám. Za toto období totiž vyrostl o neuvěřitelných 250 530%, což představuje potenciál přetavení 100 000 korunové investice v 250 milionů korun. První místo už přece jen patří zástupci technologického sektoru, NVIDIA. Tato společnost, založená v roce 1993, vyvíjí a vyrábí grafické procesory, čipy a multimediální softwary. Na začátku se NVIDIA zaměřovala na vytváření pokročilé grafiky pro hraní her a díky tomu se stala průkopníkem na poli grafických procesorů, které jí umožnily rozšířit svůj vliv i do dalších významných oblastí, jako je umělá inteligence, autonomní vozidla nebo těžba kryptoměn. Akcie NVIDIA zaznamenaly významný růst především v posledních 2 letech.
Růst poháněla hlavně poptávka po čipech pro umělou inteligenci a pak také příjmy z podnikání v oblasti datových center. Nvidia tak upevnila svoji vedoucí pozici v mnoha rychle rostoucích sektorech a výsledkem je, že její akcie zaznamenaly za posledních 30 let v podstatě pohádkový růst, konkrétně o 306 593%. Takže pokud byste do Nvidia zainvestovali před 30 lety 100 000 korun, dnes by mělo vaše akciové portfolio hodnotu 306 milionů korun. To už je vážně solidní odměna za trpělivost. Dnešní skladba nejvýkonnějších akcí z indexu S&P 500 za posledních 30 let dokazuje to, co tvrdil i legendární investor Peter Lynch. Ten se nechal slyšet, že se vyplatí hledat akcie i v nenápadných nebo přímo nudných odvětvích. Takže nenechte se mýlit články, ve kterých se píše převážně jen o technologických akcích, protože akciové poklady jsou k nalezení i ve spoustě dalších sektorů. Pokud se vám dnešní video líbilo, budete skvělí, když ho podpoříte lajkem, odběrem a sdílením. Já se s vámi pro dnešek loučím, děkuji vám za pozornost a budu se těšit zase příště.